Jaký je rozdíl mezi dulou a porodní asistentkou? Ahoj, vítejte u mého dalšího videa, já jsem Bára a dneska bych vám chtěla v takovém krátkém videu říct o tom, jaký je rozdíl mezi dulou a porodní asistentkou. Pokud jste klikli na tohle video, tak vás to buď zajímá, nebo vlastně ani nevíte, co je dula, nebo porodní asistentka, nebo jako těhotná maminka třeba se o to začínáte zajímat. Já jako začínající dula tak mám nějaké informace, které bych s vámi ráda sdílela. A jaký je základní rozdíl mezi porodní asistentkou a dulou? Je to zásadní rozdíl. Ten rozdíl je v tom, že porodní asistentka je jako v roli zdravotníka. Porodní asistentka má na starosti to, aby sledovala, jak probíhá vlastně, co se děje s maminkou a s miminkem, poslouchá ozvy dítěte, měří tlak, zapisuje si v podstatě progres, případně, když už to je při porodu, co se děje. Jsou samozřejmě porodní asistentky, které buď pracují v nemocnici, nebo pracují i v nemocnici a u domácích porodů, nebo v porodních domech. Já jsem třeba rodila v Americe a najmula jsem si porodní asistentky takže jsem chodila k nim i na ty lékařské prohlídky v podstatě, takže ty porodní asistentky jsou, dá se říct, v roli zdravotníků. Nejsou samozřejmě na té stejné rovině a úrovni, jako je lékař, nemohou provádět žádné operace nebo neměli by provádět vlastně ani nějaké nástřihy nebo řez. I když vím, nebo co jsem tak jako slyšela, tak někdy třeba po porodu mohou pár stehů udělat a tak na to jsou i taky kvalifikované. Takže to je v podstatě taková základní, zjednodušeně řečeno, zkráceně řečeno, role a úloha té porodní asistentky. Na druhou stranu úloha té duly je úplně jiná. Ta dula je psychická a fyzická podpora té ženy. Dula je prostě podporující osoba, která je tam přímo u toho porodu, v průběhu porodu celého u vás. Soustředí se jenom na vás, na to, jak vám je, jak se cítíte, co potřebujete a samozřejmě i na partnera. V podstatě někdy nemusí dělat vůbec nic, protože třeba i ta maminka rodící nepotřebuje vůbec, ale já tomu říkám, že je to taková většinou tichá síla, vlastně taková tichá podpora při tom porodu. A co je důležité si uvědomit, je, že většinou rodíme jednou, dvakrát, třikrát v tomhle životě. A ta dula vlastně se snaží být takovým článkem, se snaží vlastně tam udržet příjemnou atmosféru. Porod může být velice dramatický, může být velice stresující, ať už pro tu maminku nebo pro toho partnera. Je to v podstatě prostě úplně nová situace, se kterou se nikdy nesetkali, takže se na ní ani vlastně nemohou připravit. Samozřejmě ta dula na to taky není úplně připravená, jakože co bude probíhat, ale protože není emocionálně zainteresovaná v té situaci, tak dokáže být mnohem víc přítomná, klidná a v pohodě. Pokud už to teď není jasný, tak ten zásadní rozdíl je mezi porodní asistentkou a dulou, že porodní asistentka za prvý nemá ani většinou čas být u celého porodu, protože pokud je to v nemocnici, tak musí být u několika pacientek najednou, takže tam prostě odbíhá od jedné k druhé. Kdežto, když je u vás dula, tak ta prostě s vámi je od začátku do konce a nikam neodchází, pokud jako nemusí na toaletu. Ale vlastně i
třeba v tom nemocničním prostředí, tam se stále něco děje, pořád tam někdo jako chodí a courá a kontroluje vás a můžou se samozřejmě změnit i ty služby během vašeho porodu, protože pokud rodíte prostě delší dobu než 12 hodin, tak je standardem, že se prostě vymění celý personál, což může být také velice stresující. A role té duly je to nenahraditelná. Vím, že protože spousta lidí ještě ani neví, co je dula, nebo o tom nikdy neslyšeli a vůbec jako nepřemýšlím nad tím, že by něco takového mohli chtít, tak vlastně i proto dělám tohle video, dělám takovou trošku osvětu. Není to, že bych někoho nutila nebo říkala, že jo, vemte si dulu, to je jako nejlepší. Ale osobně už jsem byla u několika porodů. I pro mě samotnou je to obrovská čest a obrovská podsta být vlastně u toho porodu a zároveň tu zpětnou vazbu, kterou jsem samozřejmě měla od těch rodících maminek, byla vždy pozitivní. Vlastně i třeba jedna maminka, oni si se mnou nejdřív udělali jako takový pohovor vlastně, přemýšleli, jestli mě najmou nebo ne a jako v podstatě se rozhodli, že ne, že jako nepotřebujou dulu. No a potom asi vlastně 14 dní předtím, než teda nakonec rodila, tak mě oslovili znovu. K mému velikému překvapení, já jsem to opravdu nečekala. A vlastně mi říkali, že si to vlastně rozmysleli, že jsou takový, jakože jak se blíží ten termín porodu, tak začali být hodně nervózní a že si myslí, že to pro ně bude příjemné a povzbuzující. A potom opravdu proběhly určité, co proběhlo vlastně během toho porodu, tak ta moje podpora, která tam je takový jako zásah trošku, jakože prostě kdy chtěli vlastně v podstatě z minuty na minutu dělat císaře, tak jsem počkala, až všichni nejdřív odejdou vlastně z toho pokoje, protože tam najednou bylo prostě po epidurálu bylo tam prostě strašně moc lidí, byla to velice stresová situace a já samozřejmě jsem zachovala klid, zachovala jsem prostě chladnou hlavu a když se to tak nějak trošku utišilo, tak jsem mi říkala, hele, je to na tobě. Přítomnost té duly může velice změnit v pozitivno průběh vašeho porodu nebo případně i jako prostě ten konečný výsledek. Zatím jsem se nikdy nesetkala s nikým, kdo by měl špatné nebo negativní zkušenosti s dulou. Vždycky jsem vlastně slyšela jen pozitivní reakce, pozitivní vlastně zpětnou vazbu a vždycky ty ženy mě říkaly, že by znova využili služeb duly, pokud by měli rodit znovu. Ta porodní asistentka pravděpodobně bude u toho porodu tak jako tak, ale jestli tam bude dula, tak to záleží samozřejmě na vás a na vašich preferencích a na tom, zda je to něco, co byste chtěli vyzkoušet. Já to určitě vřele můžu doporučit jako praktikující dula a co je takový super bonus je, že protože jsem fotografka, tak vlastně vás přitom i můžu vyfotit. A už jsem udělala pár takhle vlastně fotek a pomocí vlastně a byl to úžasný zážitek a jsou z toho velice samozřejmě decentní a nezapomenutelné fotografie. Pokud jsem vám zodpověděla otázku, jaký je rozdíl, tak jsem ráda. A pokud byste chtěli vědět o tomto tématu něco víc, tak dejte lajkte tomuhle videu, dejte samozřejmě odebírat, pokud chcete vědět víc. A já se budu těšit zase u dalšího videa. Naslyšenou nebo nashledanou. Přeji krásný den a budu se těšit na vaše komentáře. Ahoj.